Ptáte se mě na můj volební program? Říkám ano lokální ekonomice a zaměstnanosti, prevenci kriminality, učňovskému školství, dodržování zákonů pro všechny, bezpečným silnicím a dostupnému zdravotnictví. Říkám ne globalizaci, diskriminaci seniorů, násilí v dětských pořadech a negativní žurnalistice. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz